Dobrý den. Dobrý den. Aktuálně se nacházíme na Pustevnách, na stezce Vlaška, tak proč zrovna tady? Proč tady? Pustevny jsou jednou z nejkrásnějších lokalit Beskyd. Stavby Dušana Jurkoviče jsou charakteristické a známé nejen v České republice, ale po celém světě. No a stezka Valaška je nová atraktivita, která tady vyrostla před 2 lety. No a jak krásně ji ukázat Beskydy, než prostě pohledem ze stezky Valaška. Mohl byste nám doporučit i nějaké další lokality v Beskydech, které stojí za návštěvu? Tak těch lokalit je celá řada, Beskydy jsou krásné. Od Podbeskydí, jako jsou historická města, Novíčín, Štramberk, Příbor, Hukvaldy a tak dále. No a samozřejmě ty hory jako takové, už mluvili jsme o Pustevnách, samozřejmě taková ta královna moravskoslezských Beskyd, Lysá hora, ale je to povodí Morávky, je to krásné údolí Bílá s nejlepšími lyžařskými areály v Beskydech, je toho celá řada. A nakolik si myslíte, že jsou Beskydy vhodnou lokalitou pro pořádání firemních akcí a eventů? Já si myslím, že Beskydy jsou ideální. Každoročně se tady pořádá celá řada velmi významných a zajímavých akcí. Od samozřejmě lékařských sympozií, firemních akcí a konferencí, až po hudební akce, Janačkovy Hukvaldy, sportovní velké eventy, jako je třeba Beskydská sedmička, ale také zábavné akce, jako je třeba Radegastův den. Buďme možná trošku konkrétnější, co mohou Beskydy nabídnout pořadatelům nebo organizátorům firemních akcí? Tak v prvé řadě je to téměř 10 000 lůžek v hotelích 3 a 4 hvězdičkového typu. A velká škála konferenčních místností v hotelích, koncertních sálů, přírodních amfiteátrů. A příroda sama o sobě nabízí v Beskydech celou řadu zajímavých příležitostí, jak naplnit program takových akcí. Podobně jako Ostrava, tak i vy máte svou Beskydy kart. Můžete nám ji představit? Beskydy kart je karta návštěvníka. Může ji získat každý host, který se ubytuje v 50 vybraných hotelích. Získává ji zdarma. A výhodou té karty je, že vlastně pomocí ní může navštívit až 170 atraktivit v Beskydech. A samozřejmě vždycky ta návštěva je spojená s nějakým benefitem, který získává. Je ta karta funkční už 7 let. Platnost té karty je vždycky 1 rok, takže když se ten návštěvník vrátí, tak může vlastně opakovaně využít. A v čem si myslíte, že jsou Beskydy odlišné oproti jiným lokalitám? Možná bych zmínil 2 věci. První věc je pestrost té nabídky a druhá věc je dostupnost. Ta pestrost nabídky je tady skutečně nepřeberná. Od přírody, která těch možností nabízí celou řadu, adrenalinové sporty, paragliding, lanová centra, ale i zimní sporty, dneska velmi populární sněžnice a podobné věci. Motokáry, máme krásný autodrom zkušební v Tatře Kopřivnici, který jde velmi pěkně využít a podobné věci. No a co se týče té dostupnosti, Beskyd je všude blízko. Ta dostupnost a dojezdová vzdálenost je velmi krátká, takže vlastně přejezdy z jednoho místa na druhé jsou časově velmi málo náročné. A na závěr bych možná zmínil i to, že je tady spousta agentur, které dokáží konference, sportovní akce velmi dobře připravit, poskytnout tu službu pořádajícím firmám a tak podobně a nemusí si je vozit sebou a tím pádem se jim to může slevnit. Tak a co říct si závěrem? No pokud mohu, tak chtěl bych všechny organizátory, pořadatele, firemních akcí, eventů pozvat do celého Moravskoslezského kraje. Myslím si, že tady mohou najít nepřeberné množství příležitostí, krásných míst a lokalit. Od technické památky Dolní oblast Vítkovic, Jeseníky, Opavsko, Těšínské Slezsko, Poodří a Beskydy. Prostě to nejlepší, co si můžou vybrat pro svou akci.